Hezké odpoledne. Tak já jsem dostala za úkol vlastně dnešní odpoledne otevřít takovým vstupem, kde se společně zamyslíme nad tím, co nám roboti a robotické pomůcky, robotické hračky mohou přinést ve výuce. Já jsem učitelka, podobně jako vy, kteří sedíte v různých krajských pracovištích, učím na základní škole Labyrint v Brně, učím matematiku, učím informatiku, učím převážně na druhém stupni, ale tandemově učím i na stupni prvním. Tak a pojďme se tedy podívat už na to, na ten můj dnešní příspěvek. Říkala jsem si, že asi už máme robotické pomůcky nakoupeny, ale přesto mi přišlo docela důležité se zamyslet nad tím, o čem přemýšlet při výběru robotických pomůcek. A velkou roli tady hraje cílová skupina, se kterou chceme s roboty pracovat, to znamená věk žáků, ale i to, jestli jsou žáci začátečníci v robotice, anebo už nějakým způsobem pokračují. Protože ve chvíli, kdy se začalo s novou informatikou, tak jsme všichni vlastně byli na začátku, ať už na prvním nebo na druhém stupni, nebo na třetím stupni, ale postupně se ta situace bude měnit. A na druhý stupeň už budou přicházet žáci, kteří už budou lehce zkušení. A ti, co projdou novou informatikou na druhém stupni, tak už zase na třetím stupni mohou být o kus dál. Tak je potřeba o těch věcech vlastně přemýšlet a i podle toho vybírat vhodné pomůcky. Další takové zamyšlení je nad tím, jestli chci jenom programovat s dětmi, anebo se zaměřujeme i na konstrukce. Potom můžu vybírat mezi různými robotickými stavebnicemi nebo již hotovými roboty. U těch starších dětí je určitě důležité přemýšlení o tom, jestli to řešení má být otevřené nebo uzavřené. To znamená, chci jenom využívat již hotovou věc, anebo si chci k robotické pomůcce třeba něco připájet nebo něco přidat, přidávat různé senzory. Takže to jsou vlastně všechny věci, o kterých je potřeba přemýšlet. Začátečníkům, myslím teď učitelům začátečníkům, určitě pomůže i to popřemýšlet, jak to vypadá v okolních školách. Mám možnost s někým sdílet materiály nebo na všechno budu sám. No, protože ve chvíli, kdy dostanu nějaké materiály, můžu se o něco opřít, tak to může pomoct. A hodně bych přemýšlela o tom, jaké jsou priority toho daného učitele, který bude ty pomůcky využívat. Protože když se na ty pomůcky podíváme z nějakého didaktického pohledu, tak je vlastně téměř jedno, na čem budeme rozvíjet algoritmické myšlení. Jestli budu používat tuhle hračku nebo tuhle stavebnici. Ale důležité je, aby byla určena té cílové skupině a aby ten učitel v ní viděl ten smysl a chtěl s ní pracovat. Tak pojďme se zkusit propojit. A pojďme zkusit zjistit, jaké robotické pomůcky nebo hračky ve výuce používáte vy. Tak já vás teď poprosím, jestli můžete na stránku menti.com a zadejte prosím kód 68610608 nebo můžete využít QR kód. My chvíli počkáme. A zkuste odpovědět na otázku, jaké robotické pomůcky nebo jaké robotické hračky využíváte ve své výuce. Tak já tady v tuhle chvíli vidím 60 přihlášených, ale už nám ta čísla naskakují. Za chvilku to bude stovka. Tak skvěle, jak odpovídáte. A už si můžete v duchu typovat, které ty robotické pomůcky možná budou nejčastější. Tak já myslím, že jsme přihlášení všichni, takže se můžeme posunout na ten výsledek. Tak dáme tomu chvilku. Jak jsem říkala, těch robotických pomůcek se objevuje hodně. A vlastně je téměř jedno, co zvolíme a s čím budeme pracovat. Ale ať už jste ředitelé škol nebo ve vedení škol, tak berte v potaz to, s čím by chtěli pracovat vaši učitele. A pokud jste učitelé, tak přemýšlejte o tom, kde najdete podporu, s kým můžete sdílet a vlastně vybírejte ty robotické pomůcky tak, aby vám byly příjemné, aby vy jste se na ty hodiny těšili, protože ve chvíli, kdy nás jako učitele ta výuka baví, tak baví i ty žáky.
Tak, já vidím, jak nám to tady skáče. Můžete se sami podívat, jestli je tam ten váš oblíbený robutek. Tak, náš výsledný tady mrak z robotických pomůcek potom můžeme nasdílet na stránkách DigiRoadshow. Tak a co nám vlastně robotické pomůcky ve výuce přináší? Tak máme nakoupeno, máme pomůcky a v čem já vidím největší smysl, je, že já můžu s těmi pomůckami jako dítě, jako ten žák získávat okamžitou zpětnou vazbu. To mi přijde jako moc fajn, to znamená, nemusím složitě čekat a ověřovat, jestli to moje řešení je správné, ale rovnou vidím, jestli robot splnil zadaný úkol nebo ne. Velmi se mi líbí propojení s reálným životem, protože se ukazuje, že vlastně ty žáky baví to, kde vidí tu smysluplnost. A když s nima budeme nějakým způsobem třeba vytvářet automatické parkoviště, které hlídá počty zaparkovaných aut, tak hned vidí to, co znají ze svého života a zapojí se do těch věcí. Protože nevíme, jaká bude budoucnost. Je to věc, vlastně, že člověk neví, co by měl dneska žáky učit. A víme, že ty dovednosti je něco, co je opravdu potřebné. Tak já tady vidím taky zase některé, které mi přijdou a robotika je velmi podporuje. A to je skupinová práce, protože v budoucnu asi těžko jako někdo bude pracovat sám. Ta týmová práce, umět se zapojit do týmu je velmi důležitá. Ale já tady vidím i velký rozvoj vytrvalosti. Ve chvíli, kdy pracuji na nějakém řešení, postavím robota, naprogramuji robota, zjistím, že to nefunguje, musím se vrátit o krok zpátky. A další věc, která mi tady přijde důležitá, je kreativita. A nezapomínejme na to, když dětem připravujeme nějaké robotické úlohy, abychom tam dali i prostor pro tu jejich kreativitu. A to samozřejmě, proč se ty pomůcky do škol kupovaly, to hlavní je rozvoj informatického myšlení. Já tady mám vlastně takový jako příklad, když se podíváme na ten obrázek, tak jsou tady roboti ve skladu v rohlíku, kde vidíme, že ty roboti se pohybují po nějaké čtvercové síti a postupně vlastně připravují ty nákupy, tak to je, vidíme, že to je robot, který se opravdu používá v reálném životě. Když se podíváme na fotky vedle, tak vidíme, že tam máme různé čtvercové sítě, to znamená, je to něco, co se s těmi robotickými pomůckami dodává. A ať už trénujeme vlastně programování robota ve čtvercové síti s Bluebotem u těch menších dětí, nebo se posouváme potom k nějakým větším úkolům, tak vidíme, že tady je to spojení s tím reálným životem. Takže na začátku je nějaká úloha, která může simulovat něco, co se v životě kolem nás děje. A úkolem těch dětí je vlastně rozložit tu úlohu na menší části, využít to, co už umím, vyřešit, napsat kód, otestovat ty dílčí části a vše spojit do toho komplexního řešení. A to je něco, vlastně tahle schopnost umět si ten problém prostě zanalyzovat, rozložit, vyřešit a popsat to řešení, tak to je vlastně jedna z důležitých dovedností současnosti i budoucnosti. Co mi přijde ale ještě důležité zmínit, že roboti nejsou cílem, ale vlastně jenom prostředkem. A ty cíle v těch hodinách můžou vypadat různě. Já jsem tady nějaké vybrala, jenom abychom o nich vlastně přemýšleli. Může být cílem nějaké hodiny stavba podle návodu. Je to ve chvíli, kdy začínáme. Nebo to může být konstrukce s využitím různých převodů. Může to být už tvorba programu, nebo může to být hledání chyb v hotových programech a jejich oprava. Využití proměnných programů, nebo už řešení nějaké větší, složitější problémové úlohy. Nebo se jako učitel zaměřuji na rozdělení úlohy na menší části. Chci tím říct, že tady vlastně nejde o tu robotiku jako takovou, ale o to, že využijeme vlastně roboty a robotické pomůcky k tomu, abychom naplnili cíle, se kterými jako učitelé do těch hodin přicházíme. Takže vždycky je důležité přemýšlet o tom, s jakým cílem do hodiny vcházím a co chci, aby se v té hodině stalo. A já jsem tady dala takový příklad. Je to příklad ze čtvrté třídy, kde máme speciální předmět robotika a úkolem je prozkoumat hotové programy, které tady děti vidí a dostanou je vytištěné,
odhadnout, co ty programy dělají a zapsat ten svůj odhad. Podívat se, jestli se tam některé části opakují. Pokud ano, tak je zakroužkovat, zapsat, kolikrát se opakují. A ve chvíli, kdy tohle děti ve skupinkách udělají, tak ten program přepsat, aby ten kód byl co nejkratší, vložit do robota a otestovat. A já bych teď po vás chtěla, abyste se zkusili zamyslet, jak by mohl znít cíl této hodiny. A my teď k tomu nepoužijeme mentimetr, ale zkuste ten svůj nápad, tak jak vy to vidíte, zkuste se o něj podělit se svým sousedem. Takže dáme si chviličku na to, abyste si zkusili v těch skupinkách, v dvojicích, tak jak kde sedíte, v různých pracovištích, abyste si zkusili říct, jak by mohl znít cíl této hodiny. Tak já, když jsem vlastně přicházela do té hodiny do 4. třídy, tak vlastně tohle byla příprava na to, že využijeme nějaké cykly v našich programech. Takže to bylo přesně přemýšlení o tom, kde v kódu vidíme nějaké opakující se části a jakým způsobem bychom mohli ten kód zkrátit. Tak, já nás posunu zase o kousíček dál, protože ten úvodní vstup je velmi krátký. A tady jsem zkusila vybrat nějaké typy, které se nám ve škole osvědčují. Takže první věc je, že jdu do té hodiny s jasným cílem a očekávám něco, co se tam má stát. Ať už je tím cílem, jak jsem říkala, nějaké programování, může to být konstrukce, může to být, jak jsme viděli předtím, třeba využití cyklu. Hodně propojuji unplug aktivity a online aktivity. To znamená, my na začátku začínáme většinou s tuškou a papírem, nějaké přemýšlení a pak teprve využíváme roboty. Snažím se udělat ta zadání tak, aby každé to dítě mělo nějakou možnost volby. To znamená, jsou tam třeba nabídky dvou typů aktivit. Jo? Aby, že ve chvíli, kdy ty děti si jako mají možnost vybrat, a ty aktivity můžou být jenom velmi podobné, ale my jim dovolíme jako do toho vnést nějaký ten vlastní prvek, tak je to najednou mnohem víc baví. Hodně využívám checklisty, za chvilku je budu ukazovat a tady v Brně si práci s checklisty vyzkoušíme, kde vlastně ty děti mají zadané nějaké úkoly a mohou pracovat každý svým tempem. Určitě je důležité ohlídat dostatek času. To znamená, když chceme, aby si na ty věci přišly, tak potřebují i ty děti, které třeba nejsou v té robotice úplně zběhlé, dostatek času. A to znamená, je potřeba připravit náročnější výzvy pro ty rychlejší nebo pro ty, kteří mají ještě chuť se pustit do něčeho náročnějšího. A co se hodně osvědčuje na konci té hodiny, se ohlédnout za tím cílem. To znamená, pokud jsme se bavili o cyklech, tak zreflektovat to, co se stalo, kde ty cykly můžeme používat, co nám to přináší. A co jsem tady zvýraznila barevně, a to hodně pomáhá, že plánujeme a děláme ty přípravy společně v tom našem týmu. To znamená, je vždycky fajn mít ve škole nějakého parťáka, který do toho půjde s vámi, abyste na to prostě nebyli sami. Tak tady jsou jenom ukázky nějakých pracovních listů. Vybrala jsem 4. třídu. Vidíme tady nějaké checklisty, kde ty děti ve chvíli, kdy splní ten úkol, tak si fajfkují. Oni mají zadání, ví, co mají dělat a já mám volné ruce k tomu, abych mohla pomáhat těm, co to potřebují. Tak jenom rychlý přehled toho, kde můžeme robotické pomůcky využít. Tak nabízí se samozřejmě informatika. My máme speciální předmět robotika ve 4. třídě, který se nám velmi osvědčil. Pro nějaké konstrukce můžeme využít fyziku, pracovní činnosti. A pak jsou to věci, které probíhají nadoborově, mezipředmětově, projektové dny, ale taky nějaké žákovské projekty, ročníkové práce a robotické kroužky. Tak až budete u svačiny nebo u kávy třeba sdílet, tak sdílejte mezi sebou, kde všude robotické pomůcky používáte a vzájemně se prosím inspirujte. Tak, byla to taková rychlovka, ale přesto bych vás ještě poprosila, abychom se ohlédli za tím, o čem jsem tady mluvila. A pokud byste měli do své sborovny přinést dvě informace tady z toho úvodního vstupu, tak které by to byly, tak vás prosím o zamyšlení. A opět se přesuneme do mentimetru. A zkusme napsat dvě zajímavé informace z toho úvodu. Co byste přinesli do sborovny? Co by bylo fajn, aby věděli vaši kolegové?
sdílení, checklisty, jasný cíl, podpora skupinové práce, spolupráce, pracovní listy, jít do hodiny s cílem. Tak a to je vlastně ode mě teď všechno. A já vás teď vyzvu a k tomu, abyste si užili ty workshopy, které vás čekají, ale hlavně k tomu, abyste spolu mluvili, abyste spolu zkoušeli, abyste spolu sdíleli. Protože ve chvíli, kdy třeba nenajdu ve škole toho kolegu, se kterým můžu sdílet a ty věci připravovat, tak ho možná najdu na takovéhle akci, jako je Digi Roadshow. A věci můžeme připravovat nadál. Děkuji za pozornost, předávám slovo Báře a s vámi se loučím.